Ahoj, vítám vás u sledování dalšího dílu Pohanského pohledu, což je projekt, ve kterém vždy během jediného týdne několik českých pohanských vlogerů a blogerů odpovídá na jednu vámi položenou otázku. Takže hned se podíváme na otázku pro tento týden. Zdravím. Měl bych několik otázek k čarodějnickým seskupením v závorce kovenů. Je možné, aby v jednom kovenu byly ženy i muži? Musí být čarodějnice, čarodějové v kovenu stejného nebo podobného zaměření? Třeba kdyby byly ve skupině Green, Dragonic a Eclectic Witch? Mohou v jednom kovenu být čarodějky praktikující bílou magii vedle čarodějek opačného nebo eklektičtějšího zaměření? Můj názor na to vždy byl, že si to koven zvolí bez pravidel sám a o přidání se do kovenu jsem nikdy ani neměl zájem. Postupně se ale dostávám k informacím, které vypovídají o určitých zásadách a alespoň to poslední by údajně nešlo. Jak to prosím vidíte vy? Moc děkuji za odezvu. Takže hned na začátku by bylo asi dobré, abych řekl, že já sám jsem nikdy členem žádného čarodějnického kovenu nebyl. Nejdříve jsem byl dlouhá léta samostatně praktikujícím pohanem a v současnosti jsem členem pohanského kruhu, což ovšem není žádný čarodějnický koven, je to vlastně sdružení etnických pohanů, kteří se několikrát do roka scházejí například ke slavení pohanských svátků a při příležitosti jiných akcí, ale žádné čarodějnictví společně neprovozujeme. A to naše uskupení prostě funguje poněkud jinak, než jak fungují ty čarodějnické nebo vikanské koveny. Čili to, co já budu dneska v tom videu říkat, tak mám spíš načteno z knížek, není to nic, o čem bych mohl mluvit z osobní zkušenosti, takže se možná dopustím i nějaké chyby. I když myslím, že toho mám načteného dost, takže snad nebudu říkat úplné hlouposti. Když se tady podíváme na fungování těch kovenů, tak z toho, co vím, tak vlastně takové ty tradičnější koveny, dejme tomu ty gardneriánské a alexandrijské, tak fungují vlastně na bázi určité plodnostní magie. Je tam velice důležité vlastně to kolo roku, ten mýtus boha a bohyně a jsou tam vlastně preferována obě dvě ta pohlaví. A dokonce při vstupu do takového společenství je taková tradice v těchto tradičních kovenech nebo v těch tradičních vikanských uskupeních, že jenom muž může zasvětit ženu a jenom žena může zasvětit muže. Čili to je odpověď na tu první část otázky, jestli mohou být v kovenu zároveň muži i ženy. U těch tradičních kovenů, o kterých jsem teď mluvil, si myslím, že to je takřka podmínkou, aby tam obě dvě ta pohlaví byla přítomna. Potom samozřejmě existují jiné odnože viky, například různá dianická vika a různý jako odnože, které jsou orientovány spíš na velkou matku, na bohyni. A některé z těchto vikanských kovenů jsou čistě ženské. Jo, všechno je to vlastně orientované na takový ty mystéria žen a tam se třeba v některých případech ti muži nevyskytují. No a potom, co bylo dál v těch otázkách, pouknu do toho. Jo. Jestli je možný, aby v rámci jednoho kovenu byly čarodějové různého zaměření. A teď je tady vyjmenovaný Green, Dragonic, Eclectic. Ani přesně nevím, co všechno tato označení vlastně znamenají, ale rozumím té otázce.
Myslím si, že to možné je, protože ono nás pohanů nebo čarodějů za stolik není, zvláště teda v těch našich českých podmínkách při posledním sčítání, které si pohané dělali mezi sebou, tak se k praktikování pohanství v Čechách přihlásilo, teď nevím přesně kolik, ale bylo to kolem 2000 lidí. A vím, že v rámci různých měst jsou to prostě vždycky jenom jednotlivci nebo pár lidí. Jo? Ani Praha samotná, která je velkým městem, nebo Brno, nemá více než několik desítek následovníků nějakých pohanských směrů. A teď mezi těmi několika desítkami samozřejmě ne všichni mají to zaměření stejné. Proto pokud chtějí pohané v Čechách vytvořit nějaké společenství, nějaký kovem, nějaký kruh, tak obyčejně jim nezbývá nic jiného, než se smířit s tím, že každý má to zaměření trošičku jiný a musí se dohodnout na nějakých teda společných pravidlech, na tom, co je pro ně zásadní, ale některé věci, které nepovažují za natolik zásadní, tak prostě nechávají na libovůli těch jednotlivců. Takže v podstatě tak to máme i v případě toho pohanského kruhu, který teda, jak jsem říkal, není kovenem, ale v rámci pohanského kruhu máme vlastně pohany, kteří se zaměřují třeba na slovanské pohanství, na severské pohanství, na keltské pohanství, na určitou jako etnickou tradici. A nejsme všichni teda zaměřeni na Kelty, nejsme všichni zaměřeni na Slovany, máme tam toho víc. Každý ten jednotlivec už před vstupem do pohanského kruhu si vlastně vedl nějakou svoji samostatnou praxi a s tou do toho společenství přišel. Ale v rámci toho, když se setkáváme, tak se přeci jenom určitým pravidlům podřizujeme a ty naše společné rituály jsou vedeny za určitých podmínek, například bohy většinou nemenujeme při těch obřadech jejich jmény, které pocházejí z těch konkrétních právě etnických tradic, ale používáme třeba názvy takový jako náhražkový, už jsem to několikrát v těch videích říkal, takže třeba naším velkým patronem toho našeho společenství je hromovládce, pro někoho z nás je tím hromovládcem Perun, pro někoho z nás je tím hromovládcem Thor, pro někoho to může být třeba Jupiter, ale protože to máme každý takhle jinak, tak při těch obřadech oslovujeme tohoto boha jako hromovládče, jo? Že nepoužíváme to konkrétní označení, aby pro někoho z nás během toho obřadu nevznikal nějaký problém. No a takhle já si myslím, že vlastně funguje hodně těch společenství, že se prostě sejde víc pohanů různého zaměření, ale prostě dohodnou se na nějakých podmínkách, za kterých bude to jejich společenství fungovat. Tady v této knížce Přírodní čarodějnictví od Ellen Duggan, tak autorka říká, že by se mělo rozlišovat mezi kovenem a kruhem, že někdy se tyto dva termíny zaměňují. A ona říká, že vnímá ten pojem koven jako právě něco, co přináleží takovým těm starým vikamským tradicím. Vnímá koven jako takový formálnější společenství, které má více konkrétních pravidel, kde je i nějaký postup, nějaká hierarchie v těch čarodějnických stupních, kde má každý nějakou svoji funkci a tak dál. A to teda se týká kovenu. A kruh ten vnímá právě jako takové méně formální společenství různých jako pohanů nebo čarodějnic, kteří mají chuť se scházet, něco spolu dělat, ale kteří prostě
nemají ty pravidla až tak pevná a je to celý takový jako volnější a kde právě i díky tomu, že se třeba vyskytují pohané nebo čarodějnice různého zaměření a různých talentů, tak může jeden druhého vlastně nějakým způsobem obohacovat tím svým vlastním originálním pohledem. No a poslední část té otázky bylo, jestli můžou být v jednom kovenu lidi, kteří provozují bílou a černou magii. O bílé a černé magii jsme se bavili v jiném pohanském pohledu. Víte, že to je takový jako relativní tyhle ty pojmy, co to vlastně je. Ale myslím si, že tohle to už jako by problém byl, protože to jsou otázky etiky a jestli se na něčem to dobře fungující společenství musí shodnout, tak to jsou právě otázky etiky. Můžete být ve společenství s někým, kdo má to svoje pohanství hozený víc přes bylinky a jiný to má třeba hozený víc do astrologie nebo já nevím. Jo, můžete být ve společenství, kde jeden studuje keltskou tradici a druhý slovanskou tradici, to bych řekl, že takový problém není, ale určitě bude problém v tom, když jeden bude některé věci považovat jakož za eticky nepřípustný a druhý je bude v klidu provozovat. Takže tohle to si myslím, že problém je a pochybuju o tom, že koveny tohoto typu, kde vedle sebe jsou jakoby v uvozovkách černí a bílí mágové, může existovat. Takže to by bylo k dnešní otázce všechno. Děkuju za pozornost, děkuju i za tu otázku, byla zajímavá. A těším se na nějaké další video z tohoto cyklu Pohanský pohled. Ahoj!